společnost je rozmazlená, nechce přijít o žádný ze svých komfortů. Celá ta společnost je zvyklá na to, že jim ta příroda furt dává, dává, do kolečka dává. Lidi hlavně ztrácí respekt sami k sobě, jako jeden k druhému, a v tom to všechno je. Ty odpadky jsou všude. Místo toho, aby jsme soudili ostatní, tak bychom se měli podívat na to, co děláme my sami. Každý musí začít u sebe sám. Paradoxně stejně každý nakonec chodí relaxovat do přírody. Lidi jsou stvořeni na to, aby byli v přírodě, a ne ve městech a v tomhletom chaosu, v kterém jsme. Praha každoročně vynaloží nemalé finance na nápravu škod po nevhodném chování návštěvníků lesů a parků. Návštěvníci ale mnohdy ani netuší, že dělají něco špatně, co přírodě škodí. Proto jsme se rozhodli vytvořit kampaň, která na tyto nešvary bude upozorňovat. Jedná se o 12 inscenovaných fotografií, které jsme fotili v pražském lese a v pražské přírodě. A vybrali jsme na to báječných 12 osobností z řad umělců, hudebníků a sportovců. Dělá se mi s nima dobře a respektuju, já mám je rád. Chtěl jsem vlastně tady tou sérií trošku zlepšit to chování především městských lidí v přírodě a v lese. Co je lepší pro přírodu, je lepší pro nás. Já mám pocit, že jako ty lidi, kteří mají míň, víc ocenují, co mají, a postaré, o co mají, protože jako nikdy neví, když nebudou mít nic. A my máme podstaty všechno a stejně se chováme blbě. Mě třeba přivádí šílenství to, když jedu autem nebo na kole a dívám se do příkopu, co jsou lidi schopni všechno vyhodit z auta, je úplně neuvěřitelný. Já myslím, že to záleží všechno na lidech. Myslím si, že by společnost měla být skromnější. Já myslím si, že je to o té skromnosti, že dost věcí, které máme, a já to mám úplně stejně, nejsou důležitý k životu, tak jak si myslíme. Já si myslím, že lidi to už dávno vědí, co mají dělat, ale prakticky je to o tom, aby to vůbec chtěli, doopravdy. Spousta svého vlastního chování jsem změnil a lidem se začím ukázat názorně, že to jde dělat i jinak ty věci, že se dá tu přírodu ušetřit ve spousta různých směrech. Já třeba strašně ráda sázím stromy. Na zahradě jsem vysadila 36 stromů. Myslím si, že pro naše plíce jsou stromy ozdravné. Myslím si, že obecně lidi mají rádi přírodu, že jim na ní záleží, ale občas trochu zapomenou na to, jaký jsou priority, a dají přednost třeba jiným věcem, zábavě, anebo třeba ne úplně důslednému úklidu. A když se o tom bude mluvit, tak jako to děláme právě teď, tak si myslím, že můžeme přispět k tomu, aby se to dále zlepšovalo a zlepšovalo, aby příroda byla krásně opečovaná. Thank you.
Myslím si, že důležitá je větší ohleduplnost vůči přírodě a jsem strašně ráda, že vznikají takový projekty, jako je tento, který právě upozorní na celou tuto problematiku, na to, že bychom měli být víc ohleduplní a chovat se ohleduplně. Je nás moc, příroda je pořád jenom jedna, lidí je hodně. Když je lidí hodně, měli by být o to ohleduplnější právě v té přírodě a dělat věci vlastně pro ní, aby tak nepřekáželi. Myslím si, že celkově společnost, není to asi o velkých změnách za krátkou dobu, ale o jednotlivém myšlení každého člověka, aby každý začal na tom pomaličku, po malých krůčcích pracovat, přemýšlet o svých činech a konáních a tím pomaličku vlastně měnit celou tu společnost. Instantní, že je hrozně rychlá, bereme věci hodně povrchně a taky jsou nám servírovány hodně povrchně. To je asi ten největší problém, že ty věci bereme povrchně. A takhle to máme jako se vším, takhle je to s jídlem, takhle je to se vztahama. Takže znovu, každý začneme sám od sebe a pojďme se podívat víc do hloubky. Myslím si, že se nám jakoby krásně daří komunikovat tu myšlenku, kterou tenhle projekt reprezentuje, a to je ochrana přírody a to, co se v přírodě vlastně nemá dělat.